A zdravím vás, vážení diváci. Dobře, přestanu si tady hrát a jdeme rovnou věc. Moje jméno je Kademan. Zní to skoro neuvěřitelně, ale je to tady. Mám 50 odběratelů. Lidi, jako sice je to ještě pořád malý číslo, když to srovnám s ostatními youtubery, ale pro mě je to něco. 50 odběratelů, víte, co to pro mě je? To je něco. To je, jak kdybych byl prvním mužem. No do prdele, tak to se zrovna dvakrát nepovedlo. Jseš v pořádku? Pro mě to něco, jak kdybych byl prvním mužem na měsíci, dejme tomu. No, ale teď je to tady, mám 50 minutů, lidi, jsem za to moc vděčný, jste fakt borci, fakt, bez vás bych to vlastně nedal, no, a kdo to neříkal, že jo? To říká snad každý youtuber, když dosáhne 50 odběratelů, vážně, děkuju vám za to a pokračujte v tom i nadále, fakt, určitě dosáhneme i vyšších čísel 100, 500, třeba i tisíce lidí, no, uvidíme, to je někde v budoucnosti. No, ale teďka jsem se chtěl zmínit vlastně o tom prostředí, kde natáčím, že jo? Není to můj obvyklý prostor, můj pokoj, ale hodně něco jiný místo. Ano, jestli se dobře vzpomínáte, tak tady jsem natáčel svoje... Nebudem to říkat odhalení, protože to bude... To furt říkaný fake. Já říkám, to je místo, kde jsem ukázal svou tvář. A jednoho do mě napadl tak šílený nápad. Jak jsem vlastně mohl ukázat svůj obličej? No, řeknu vám to takhle, jestli to ještě nevíte. Byla to jedna velká improvizace. Jediný, co jsem měl naplánovaný, bylo, že to nehorázně sestříhám. Zbytek jsem prostě domyslel na místě. No a ještě ty svíčky, co byly tam na začátku. No, jinak to bylo úplně celý, to byla jedna velká improvizace. Takhle bych to mohl říct. No, a teď se dostávám k té finální scénce, kde jsem dělal ten šílený sestřih. Když jsem přemýšlel, jak to udělám, jak si zakryju svůj obličej, protože měl jsem naplánovaný, že ten sestřih udělám ještě s tím, že bude vidět na můj obličej, jakkoliv se ho zakryju, ale nebude vidět můj obličej. Takže jsem vymyslel takovou specialitku, že si vezmu mikinu s kapucí a na tvář si dám čepici. Bylo to naprosto spontánní, já jsem nechápal, co to sakra dělám. Na to jsem radši zahrnul své rulety, aby soused radši nic neviděl, protože by si říkal, pane bože, co se tomu sousedovi stalo, ten se snad zbláznil, rychle zavolat kosmonosy. radši jsem si takhle zakryl rolety a šel jsem to natočit, sestříhat. A pak to vzniklo. Jsem Karé. Těší mě. A teď už zpátky k tomu, co to je vlastně za místo. Teď vám říkám, jestli u toho stojíte, nebo jdete, já nevím, co byste mohli dělat. Posaďte se teďka hnedka. Bude to asi znít divně. Máme dva baráky. Jestli to ještě nevíte. Já jsem to určitě říkal v nějakým svým starým videu, možná nějaký sen nebo tak, ale máme dva baráky. Většina lidí má něco jako barák a chatu. My to bereme jako dva baráky. No. A jak naše rodina docílila to, že má dva baráky? Je to samozřejmě dáno tím, že mám dva starší bratry. Dva bratři. Dva starší bratry. Jeden z nich už má i svoji vlastní rodinu, tudíž má i svůj vlastní barák. A ten druhý z nich se chystá nějak odstěhovat, udělal školu a teď si hledá nějaký byt někde, kde by mohl žít. A protože ten druhý barák, který je větší, už nemá pro nás cenu, protože je moc velký na to, aby jsme ho tři lidi udržovali, tudíž já, moji rodiče, tak jsme si řekli, postavíme ještě jeden menší a ten druhý prodáme. No, takže teďka čekáme, dokud si můj bratr nesežene nějaký byt, pak se sama trvalo přestěhujem. No, prozatím mám dvě místa, kde můžu natáčet, proto ten luxusní sestřih na začátku. A teď už zpátky k tomu, o čem jsem mluvil, těch 50 odběratelů. No, lidi, připravil jsem si pro vás speciál, který jsem vám nechtěl prozradit. O co se vlastně bude jednat, teď už vám to rád řeknu. Bude to sestřih toho nejlepšího, co jsem zatím vlastně zažil, natočil, nebo jakkoliv zaznamenal a vydal na svým kanále ve videu.
Asi tam nebudou moje starý vlogy, protože ty mi přijel takový hodně na nic, možná něco málo z těch, který se mi povedli. Ale počítejte hlavně se sestříhem z her, vlastně úplně všech her. Kurva. Omluvíte mě na chvíličku, já budu muset jít sklidnit opět se tímto speciálním indiánským nástrojem na hraní. To máte tak, když si seženete partu opic, která bude se stříhat videa. Dělají neskutečný rachot, když se háry o to, která spustí render. Fakt neskutečný. No, ano, jestli o tom nevíte, tak mám partu opic, která mi se stříhá videa. A někdy to je fakt naprosto neskutečný, protože takový parchanty to jste neviděli. Někdy vám z toho udělají úplný mazel, dělají tam nehorázný chyby, takže já je musím poučovat, jak se to má správně dělat. A někdy dělají takový rachot, jak jste mohli právě slyšet. Fakt neskutečný. Říkám vám, jestli někdo budete chtít dělat videa tak jako já, říkám, že si to dělejte sami a nenechte to dělat partu opic. Je to naprosto neskutečný. Víte, že jsem s vámi chtěl pochopit, že tento dům má jednu neuvěřitelnou výhodu, co se týče nahrávání hororových her. Chcete je vidět? Tak se hlavíte. A je to. Naprostá tva. A hned vám ukážu proč. No hned to tady zní dokonce jinak, tyjo. Jen jsem to tady trošičku zabednil, jestli teda najdu mobil. Počkat, tady někde je. Jo, už ho mám. Parchant. Počkat. Já jenom zapnu světlo, hned jsem zpátky. Jo. Nejlepší. No, tady u té lepky jsem právě natáčel si tady to video. No tak, zaostří to kráme jeden. Už to zaostřil. No, mám tady tohle to okno, ale to se krásně zatáhnu tady tou roletou. Pak tam ještě jednu takovou speciální roletu, speciální zatahovací proti hluku, slunci, dešti, buchy, čemu, všemu, a kterou můžu stáhnout ještě tady tou tyčkou, kterou zasadím do tamhle toho tvůrku. No, stačí s tím párkrát otočit a je to. Fakt výborný. No, tady mám vlastně to samý, ano, další venkovní roleta. A na dveře mi stačí hodit tady tu deku a pod dveře, aby to byl naprosto dokonalý stopařův ručník, ano. Voilà, no lepší, nemyslíte? Když už jeden, tak proč si tady nenechat trochu světa, i když já se přiznám, já si tady někdy zatáhnu i když jeden a pak si tady mám krásnou tmu, je to tady fakt naprosto parádní. To máte vidět, když je to tady tak parádní. Chcete mít, jo, a to vám musím říct. Když jsem natáčel to odhalení, vy si říkáte, sakra, ten musel udělat nějakou operaci, aby tohle se vůbec mohlo točit. Říkoliv, byl 4 hodiny odpoledne, když jsem to točil. Ano, jednoduše jsem si to tady krásně zatáhnul a bylo. Jednoduchý, co? No je to prostě boží, když máte takovýhle, řeknu, nahrávací studio, spíš nahrávací pokoj, no. Jak tak by to asi šlo nazvat. Hele, ať už to zbytečně neprodlužuju, já myslím, že jsem děkovačně informační video, seznamovačně informační video, udělal dostatečně dlouhý a podrobný, takže budu vděčný za like, koment, odběr, a když můžete toto video sdílet na nějaký sociální síti, to mi pomůže asi nejvíc, takže díky za mě koukáte, užijte si života, a v nejbližší době čekejte ten cool speciál, který by mohly moje opice, doufám, že to se stříhají, vydat. No, snad to vyjde bez problému. Takže toto už je opravdu všechno. Já jsem omluvil. Hauk!